Tak, vy jste jeli tak. Záchrana drží, ale trošku se toho nepatrně zabírají víc. Tak 70%. Záchrana už je lepší. Dobrý. Tak zkusíme 60. tání. Dva jedenáct první bliknutí. A to větší tempo, je to ostřejší. Plný kolektiv teda, na ty listy nic moc. Vzletu dobrý. Výkon tam je, ale to předtím to bylo zvláštní. Možná to bude chtít větší zisk na vrtulku dát. Thank you.
Zavolejte si je! To nezabije! Děkuju!